Takže my vás vítáme v našem seriálu Zapaříme. Dneska tady s Dieslem Nazdárek. a se mnou. Takže já to budeme hrát dneska Command Conquer Zero Hour a budu hrát dneska za Čínu. A Diesel ten si dá zase random, takže to můžeme Klasika. spustit, ne? Ještě co tomu říct, Diesle? No, že toto je mapa samozřejmě velmi zajímavá, protože nám bude jediný vchod a hlavním prvkem této mapy strategicky určitě bude obránění prostředků samozřejmě a taktický prvek tady budou určitě letadla. Co si Jo, myslím? jo. Takže můžeme jet. Jo, určitě. A my si asi na rozjezd teď asi nedáme žádný minuty, ne? Ne, no, asi ne. Nebo asi ne, asi ne. Protože bude taktický je střed, že jo? Přesně tak, taktický je Takže střed. A... hraju teda za Čínu, jak můžete vidět. Jo, Velice zajímavá rasa. země nebo stát, nebo jak to nazvat. Nebo takhle, to víte, to je prostě rasa, to je používané slovo nejvíc. Koukám, že to nebude jenom jeden vchod. Jak to víš? Podívej se na mapu, protože tam máš ještě... Aha, To ještě aha, nevidíš, ale tam máš most. Most. aha. Aha, takže si myslím, že si dáme těch 20 minut, ne, jako předtím, aby to bylo zajímavější. No, můžeme i mít, já si myslím, že 20 minut je docela dost dlouhá doba. Tak 15. 15, no, tak ideálně. No. Tak, já si tady postavím supply center, jak můžete vidět, protože potřebuju někde těžit. A nemůžu nějak nikde najít druhý těžiště. Já hrál zrovna za něco, co jsem vůbec ještě v životě nehrál, a za určitou generála teda. Takže myslím, že Synchro má tentokrát větší, mnohem větší výhodu. Zajímavýho generála hraješ. Ano, za chvilku poznáš, ale já jsem ještě... Takže je to asi GLA. GL to opravdu není, ale nech se překvapit, ale ti říkám dopředu, že tohle je generála, když jsem byl malý, jsem vůbec nehrál. Aha. Jo, to je ono. To je ta změna prostě. Zajímavé, velice zajímavé. Supply center, barak se zatím staví, jo, musím postavit barak se. Ano, ano. Teď si vůbec nejsem jistý. Jo, tady. China je velice zajímavá. China has been generous. War Factory potřebuji. I built for China. Doesn't good choice. Nemám moc, nemám vůbec žádný income skoro. No, income je vždycky začátek hrozný na začátku, kamaráde, ale říkám ti, po 20 minutách budeš mi income velký. Hodně velký. To doufám. To budeš mít. Akorát, že Čína, koukám, nemá pozemní ty věže, které by po tobě útočily. Má jenom ty kulometny, no. A ty neútočej na zem. Útočí na zem i vzduch? Jo. Že tady píčou powerful anti-air base defense. A i normálně to jde na jednotky, jako to že? Aha. O, dali jsme si nějaký limit, nebo ne? Čeho? No, útoku a tak. Jaký je limit útoku, jako kolik můžeš maximálně jednotek, myslíš? Ne, za jak dlouho útočit, víš? No 15 minut přece, když jsme to říkali na začátku. Jo. Dobře, já se no ptám, víš co. No, je vidět, že máš velikou sklerózu. Samozřejmě. China Tank, ten je pěkně, pěkně hezký. China has been generous. Prostě ta láška mě zabíjí, bratři. Ta láška mě zabíjí. Oh, už mám na anti-air turret.
Tak to je potom. No. Tak přemýšlím a nic jsem nevymyslel. Vynikající. Akorát nevíš, jak se zabírají ty ropný pole a takový. To musíš vyzkoumat, zabrání jako možnost. Aha. Ale mám to vyzkoumaný a jo, už to můžu. To vidíš, jo? Nevíš, kde se tady dělají hackři? Jo, tady se můžou. Request Propaganda Center. Yep. To je ono. Tak, přesně tak to je. We will live in prosperity. We stand together. That's a good choice. Tak. Where is the battle? China needs us there. Nice. Budu potřebovat trošku více energie. A oni nepotřebují Čína tolik energie, ne? Elektrický. Ty ne, myslím, že ty jako za tu armádu, co ty hraješ, tak ne. Dobře, to je dobře, protože co to pak, to je Speaker Tower, Heels, aha, Propaganda Center, Command Center, a už se v tom začínám trochu orientovat v té Číně. Ne, dobře. Není dobře vlastně, fail. No. To je trošku fail, bych řekl toto. No, já myslím, že ne. Vůbec. Tak. Tak jo, máme ještě, já nevím. Kolik myslíš, že ještě tak máme? Já nevím. Já taky právě teďka nevím. Můžeme hrát tak 7-8 minut? No, asi jo. China will grow larger. Yes, moving now, sir. Yes, sir. Takže ty hraješ za Ameriku teda, koukám. Jo, jak jsem to přišel. No vlastně jsem to teď jen tak nadhodil a čekal jsem si to potvrdíš nebo ne, ty jsi to potvrdil, takže teď už jen za koho hraješ. Jo. Tam se říká taková divná taktika, ale prostě platí to. Jo, je to. Můžete vidět. To je ono, platí to. Takže je to zatím je to vynikající. Hej, ty jsi parchant. Co jsi tam měl? Nic. Ty jsi šel hackovat normálně. A jasně, USA hackuje ty hnusnej ty, já nevím, jak tě nazvat. No to nevadí, prostě hackuje. Chtěl jsi hackovat, to se nedělá. Ale dělá. To víš, že se to dělá. Gatling tank, tyjo, zajímavý tank. No. Má tady plamenometníka. Napalm. Budeme si muset udělat více obranných linií. To nesnáším ale obrany linie, to je mor prostě. Jako. No. Já budu potřebovat dalšího bulldozera, tak.
a udělat tady nějaký obranný věže. Protože předpokládám, Amerika je dost dobrá jako v stíhačkách, takže on určitě pojede stíhačky. No tak jako, ne. To samozřejmě může říkat jen teď. To je jeho taktika. Ale my mu to samozřejmě nebudeme věřit. It is the člověče. No. Já nemůžu víc těch hackerovacích stanic. Ne, můžeš jenom jednu, no. Bohužel, no, jako je to tak, prostě můžeš maximálně jenom jednu, no. No nevadí. Power i slow, taky na chvíli zvýšíme. It will look real nice when we start big plans. A very we good will live in prosperity. That's a good choice. Right here. Where is the battle? Yes, General. China needs us there. China needs us there. No, už si tady listuju pěknou obranu. Já už to vím, že zase prohraju. Ale tak zas. Neházej flintu do žita. Zatím neházím teda. Něco mi tady bouchlo, ty jsi na mě útočil. Ne, ne, žádný útok jsem ještě neudělal. Jo, aha, to byla moje elektrárna, jaderná. Já jsem úplně, jsem zapomněl, že jsem jí dal... Přetížení, jo. Přetížení, který mě měl zachránit od určitý věci. No já vím, taky že jo. Už bych potřeboval, aby to tady zmizelo, ten hnusný povlak. Dobře, už to zmizí. To je radioaktivita, nevěděl. Jo, přesně to. Ježi, já nemám energii vůbec. To je hrozná chyba, protože já ji taky nemám. To je úplně ničeho, když nemáš jiných duchat. Já si udělám rotačáky lepší. Nemám nějaký vůbec upgradey tady? No. Battle Master, srdci s Aninkra ZF. No to je. No upgradey jsou důležité. To je určitě můj. Gatling tank, ready for action. Laptop in hand, uplink cables ready. Hej, to je považuji za vlastní akt to kamaráde, ale. Cože? Na co? Právě jsi mi zlikvidoval jeden komand, že jo? Tak to je konec. A kde? Tam, kde čím? Jsem tičil. Tak to teda nevím čím teda. Těma vojákama v těch budovách? No jo, ale ty ses dostal k mým obsazeným budovám dost blízko, já na tebe neutočil. To bylo, že ses ke mně dostal, to je jako kdyby ses dostal k mojí základně. No jo, ale tak jako já jsem těžil, ty jsi tam postavil, ty jsi tam dal tvůj haki. Já jsem těžil dřív než ty, nezapomeň. No ale já měl obsazený budovy tam. No ale no, to bych neřešil, prostě to byla neduha, takže už můžeme jít do sebe. Dobře. Děl bych to tak, že už půjdeme do sebe. Já si tak jo. Takže stíhačky poleďte, už vás určitě ta chvíli tady uvidím. To si nemyslíš. Jáž prl, ne, ty vole. To je useless úplně. Co? Ty vole, protože já vždycky pěknu takový srajdy.
Jaký srajdy? To je úplně useless. Co? Co proti tobě teďka? Jakože jsou úplně k ničemu, jo, nebo co? No, přesně no. Takže dělá stíhačky přece jenom. To je úplně useless jako teďka. Co tam dělaj? Ty vole, děláš si kozy. Tak to je úplně useless. Vrtulníky ti moc nepomohly. No tak to je v pohodě potom, že jo? Co? Já jsem trošku bez šance. Proč bez šance, když si teprve začal? Jo, když ty máš ty kulometný věže, tak já potom nemůžu atakovat na tebe. Já nemám tanky. No tak, ale to je chyba. To já jsem takový generál jako, no. No tak musíš mít tanky i tak. Jo, fakt useless docela bych řekl tanky. No jako... Měl bys to používat jako. Když... To, a máš i vojáky a všechno, že jo? To neznamená, že když seš... To máš jenom určitou výhodu. To neznamená, ale že musíš jít jenom to. Já ti rozumím, ale poslouchej mě, že ty máš ty kulometný věži. Tam jsou vojáci úplně k hovnu. Chápeš mě? Jo. To je totálně useless, je to. No, každopádně musíš se snažit s tím, co máš. To zase snažím, ale teď jsem mohl například nic. Ten mě napoláří. Mimo toto aspoň. Co to bylo da chud? No každopádně honem. No aspoň něco. Moji vojáčci. Počkej, to mě napadlo ještě nic. Tak tohle bude hodně blbá. Každopádně by to chtěl víc peněz. No, to já taky. No. Fajtujou za červenou armádu. Tak to je pěkný, Red Army. Ano, jak jste mohli slyšet. Teď se to začíná docela rozjíždět, že jo, nemusí říct zle. Jo, už jo. Začíná. Já budu stavět teďka levnější tanky. Unit lost. On je zahlídl. Jo, ale proč ty jednohodně letěli tak daleko? Ty vole, ty... Chybička se vloudila. To je 14 v prdeli teďka. Tak tvoje věž mě nezasáhne, bohužel. Jo, ona střílí takhle, aha. Jo, ta střílí tak. No co nadělám? Teďka nic, kamaráde. Nevíš, jestli ty moje velký tanky střílej? Jo, mají vlastně, můžou si postavit anti-airy? Jo, můžou. Unit lost, už again. Ty vole. Je to useless. Co? Počkat, co je useless? Co letadlo, co jsem teďka na tebe poslal. Aha. Já budu muset jít trošku do protiútoku. Není třeba. Já myslím, že je, protože jinak... Ty útočí pořád jenom na mě.
A je to a... kdo s náma hraje, kovář to není. Cože? Kovář to není, abych mohl točit na něj. Jo takhle, no, kovářovi se stala taková nemilá věc, že prostě odešel, aniž by nám dal vědět, takže jsme ho vůbec se mohli kontaktovat, takže hrajeme teďka ve dvou. Jo no, přesně tak. Prostě jako kdyby se vypařilo ze země. Ano, úplně useless bych řekl už prostě. Ej, ty vole, to si děláš kozy. Tak to je. Ne, já jsem debil. Ty vole, co máte lidi. Tak. Ano, Čína má opravdu silné tanky. Tak když hraje za generál tanku, jak se nedí. Vidíte ty tanky nabušený? To jsou prostě ultra a ty si zničí úplně všechno. Diesel chudák bude brečet za chvíli. No to teda kurva. Ale nějak nechtějí jet, jsou pomalý jak strašně. Yes, in pain! Oh! Moje armáda je takřka v troskách. Opravdu použil stíhačku, jaká se jen tak nevidí. Tak to doufám, že to vyjde ty vole. Kam zase letěli? Nezastavujem se. Ale no my někam nedoletíme a prej, že jsou useless. No tak kdybych neměl tam tu velký bombarda, tak bych byl fakt prdeli. No. Jako to jako žádná už. Nená se nic dělat. My jen tak ho nedobijeme, jak to tak vypadá. Ty vole. To bude hodně těžká hra, borci. Ne, takovej dobrý, zrovna má dvě hodnosti. Haha, dobře ti tak, Parchante. Už jsem byl skoro u něj. Vůbec! Ne, zas mě nepošel. Ty vole, další? Jsi kozy. Ty vidíš celou mapu? Ne, jenom vždycky na chvilku. Vždycky na chvilku tě vidím a jenom spatřím ty tvoje tanky, už mám fír. Za, ty vole, 5 litrů v prdeli. Jedem, žádných 5 litrů nás nezastaví. Ale měj ho. Hej, tam je můj pilot. Extra large. This better be good. Keep the cylinders oiled. Okay, here we go. No, bohužel musíme naútočit z vyšší fronty. Jo, se zaútoč klidně. Kdybych měl GEA, tak se s nima tak neseru. No, hej. Ten komanč tady, jako. Trošku. What is next? Nothing in our way. Nothing in our way. Já zapomněl posílat letadla, ty vole. Ty vole, ty letadla jsou úplně useless teďka. Lagy trošku byly, jo? Mají moc stíhaček. Jo, a než já budu moci zautočit, tak ty vole, bylo těžší. Zničte mu výrobnu na letadla, honem. Ty vole, trošku lagy, ne? No tak honem, kluci, co to děláte? Useless.
Počkej, jsem to zase prohrál. Neprohrál, ještě. Kde ty tři tanky chceš dělat jako? To ne, kamaráde, co ti neřou? War Factory. Johnny, proč neopravíš ty idiote? Opravuj ty kriptáne. Nedá se nic dělat. Budeme muset víc trošku zainvestovat. A že jaký zainvestuju? Nemám zrovna rád stíhačky. No, jako moc ho nevydrželi, ale... Počkej, když to ti jich moc nezbylo. No to jich moc nezbylo, ty vole. Měl se, že ti zbyly všechny. Ty jsi utratil 10 000 a snad utratil minimálně 30. Aha. No je pravda, že s hackerama to není snadný. Jako ty vole. Já zkusím takový malý panický útok, jo, ale... No, to je v prvně, tak no, tam tu lineu si musím držet, protože tam mi nesmí nic projet. Ani jedno nepomohne. Ani proletět mi tam nic nesmí. Přesto se nesmí dostat ani jedna stíhačka, jinak bych byl v kopru. Už si nemůžu dovolit, jak můžete vidět. Mi, kudy mám letět? Cože? Ať mi diváci napíšou, kudy jsem měl letět. Tak. To nevím, kudy by si měl letět, ale věže mám všude. To vím taky, jo. Tak, to jsem třeba teďka vidět. Jo, tady to letím. A trošku jsem si přidal věží ještě. No. No, moji hexy se vyrábějí velice moc pomalu. Vám teda povím. Kaparol spinning, ano. Musíme se trošku podívat na svého kamaráda. You don't have to. Co? You don't have to, nemusíš. Ale měl bych. Jo, ty vole, já si kozím. Oh my god. Ty vole, tak to jsem vtrhl. Ty vole, mě proletí letadlo a umře, jo, tak jako, tak, nice. Má slabou obranu, jak můžete vidět. No já, dobrý, já jsem přišel o letadla v oprav, jo. Ano, ano. Jdeme do něj. Tak prostě nejde tohle z toho prvě. Tanky hlavní, do nich. Ale jde to, jenom si vybíráš, kdyby si nejel random a věděl, co chceš jet. Tak by si na to byl možná jinak, nemyslíš? Já chvíli si právě, že random. Korvek, vidíš ten tank? No tak potom nesmíš nadávat, to diváky nezajímá. Kdyby se rozčilovat, podívej to tak. A tak třeba jo, třeba mají rádi s čím lidi, co? No hej. Já ho spíš nemůžu hrát ani tuhle z tu hru, ty vole. Ne. Přejte ty raketometníky, onem. Ty vole, co s ním vás udělal? Tak to je moc. Tak moje tanky honem do boje. Tak takhle teda. Počkat, ještě žádný GG, ještě bojuj. Ty se nevzdáš.
A s kým, prosím tě? Ale jako chtěl bych říct, že kdybyste hráli třeba StarCrafta, tak by mě Diesel porazil, protože tam... Já bych to spíš navrhnout, abychom netkali na začátku nedělali tu blbost, že budeme čekat. Že já bych na začátku netkali atakovat. Jo, hned letadla má, tak mi to je úplně jasný, tak mě hned zničí. Tak kdybych mohl, tak prostě na tebe netka naletím jako, a hnedka bych tě normálně začal bránit. Ale jo, já nic neříkám, ale i tak by si měl. To neznamená, že když máš leteckou tu, že musíš jet letadla, to vůbec nic jako neznamená. Ale nechápeš, ty máš ty kulometný věži, víš co oni dělají. Já mám jediný tank, který je, tady tady stojí 1300, a ten než vystřelí raketu, tak to trvá 2,5 hodiny. Aha, tak to máš pěkně na hovno. Ano. Proto já prakticky mám furt tady ty letadla. Tady vidíte moji další skupinku, která ho jde napadnout ze zálohy. Mojich dalších 6-7 obrovských tanků. Víš, mám ty raketometníky, to je sice hezký, ale jak už naběhnu ke komuletní věži, tak já jsem tuhý. Všechkrou sílu musíme poslat, oni tady stojí a neútočí, proč? To mi řekněte, proč tady neútočí, jako mojich 1000 hacků, co tady je, to nestačí, to ještě chce víc. Tady mi chci, no až tady mám vlastně tady tu. Jak si tady stojí ani nehackujou, to není možný. Nálož se! Prostě nejde. Raketometníci jsou proti kulometčíkům úplně k ničemu, jak můžete vidět. Surrender. Co to je? Dost Surrender. You are victorious. Takže jsem vyhrál druhé kolo naší hry. A hrál jsem teďka za Čínu. Ty vole, to nechápu to. Takže my to ukončíme. A jo, vlastně já jsem to zapomněl, to nevadí, já jsem si dívat, se můžu podívat na statistiky. No, takže se teda mějte. No, mějte se taky, no a co a v dalším díle uvidíme, za koho budu hrát. No, já taky. Tak zdá.